Magnesia Litera, nominace. Pavla Horáková, Teorie podivnosti. Mladá vypravěčka štiplavě glosuje své neuspokojivé rodinné, partnerské i profesní poměry. Z každodenní šedi vytrhne záhada zmizení pohledného syna její kolegyně i znepokojivé opakování drobných podivností. Zdánlivě vztahovou prózu čím dál výrazněji prostupují sny a představy, odkazy na kvantovou teorii či paralelní vesmír. Zda kniha vyhraje, sledujte 7. dubna.